Naše společnost vyrábí, vyvíjí a prodává ortopedické nástroje a implantáty. Většinou jsou to teda velké kosti jako kolena a kyčle, ale taky vyrábíme onkologické náhrady pro pacienty, vlastně, který postihla rakovina a dostala se jim do kosti. Pro nás určitě byl ten rok a půl, minulý rok a půl těžký, protože vlastně naše prodeje klesly prakticky na nulu kvůli tomu, že z vládních opatření byly život neohrožující operace úplně zrušený, což jsou všechny naše produkty nebo velká většina našich produktů. Tím pádem vlastně v tuzemsku nám prodej kles na nulu, v zahraničí úplně na nulu, protože tam vlastně všechny země na tom byly stejně nebo hůř. Takže my jsme prakticky za celý rok spálili všechny úspory, které jsme za posledních několik let nastřádali, které byly určené na nějaké investice a tak dále. Takže opravdu těžký období, ale přežili jsme, což je super. Do budoucna jsme spíš optimističtější, protože přece jenom ten trh se díky té situaci relativně jako vyčistí. A zároveň, jak jsem říkal, my jsme přežili, což je pro nás úplně nejdůležitější a máme projekty do budoucna, které nás určitě naší firmu posunou dál a budeme dál vracet radost pohybu. To je těžká otázka, tak my tu expanzi potřebujeme stále, protože my jsme většina našich produktů jde na český trh a ten je vlastně přesycený, takže my furt hledáme nějaké místa pro expanzi. Ale je to tak, že kvůli té situaci samozřejmě ta expanze je zastavená, ale furt se snažíme vlastně hledat nový místa, kam bychom se mohli posunout a projekty, které jsme měli před těma dvouma rokama nebo rokem a půl před tou pandemií, tak ty jsou v podstatě zastavený a teďka je budeme znovu obnovovat. Rodinná firma, to je takovej zvláštní, nepříjemně příjemný kompromis mezi rodinou a firmou a veškerý rozhodování vlastně v normální firmě probíhá tak, že máte nějakou hierarchii, která je jasně daná, ale přece jenom v té rodině tam jsou i ty emoce a vztahy mimo tu hierarchii pracovní. Takže kolikrát to rozhodování není tak jednostranný. Nicméně my jsme vlastně s bráchou už třetí generace ve vedení firmy a nastavili jsme si nějaký mantinely, kterých se snažíme držet. A hlavně jsme se poučili z těch předešlých vztahů, co měli vlastně naši rodiče a prarodiče a jak vlastně kombinovali tu rodinu a firmu. Ale není to tak jednoduchý jako v normální firmě určitě. Ale zase je to výhoda, že můžete pracovat se svými rodinnými příslušníkama a kazit si s nimi vztahy. Tak varianta, že budeme dělat úplně něco jiného, než že vstoupíme do rodinné firmy, to byla, myslím, že jediná varianta v pubertě, kterou my jsme měli, protože tam jako ten jistý tlak toho, že vám rodiče a náš děda, který založil firmu od malička, vlastně říkali, že tady ta firma je, že tam jednou budete pracovat a že se to dělá, vlastně buduje pro vás a pro vaše děti, tak to je takový nepříjemný tlak, kterýmu kor v tom věku té revolty chcete uniknout, tak my rozhodně jsme oba chtěli dělat úplně něco jiného. A vidíte, jak to dopadlo, jako asi té rodinné firmě úplně není tak lehký uniknout. Ono na jednu stranu je to jistá výhoda, protože máte už nějakou ušlapanou cestičku, máte v podstatě jako výhody, které lidi, který nemají možnosti do té rodinné firmy, jako nemají. Na druhou stranu je to taky takový glejt, který může být v očích někoho jako nepříjemný, ale rozhodně pro nás s bráchou to spíš po tom období té revolty v pubertě byla výhoda, protože je to krásná firma, je to zajímavý obor a máme možnost se realizovat do takové míry, jak bychom v jiné firmě, která v uvozovkách není naše, nemohli. Otázka lidí je teďka v současné době hodně těžká a jako zaměstnanců. My vlastně máme většinu našich zaměstnanců jsou dělníci ve výrobě,
který k nám nastoupili vlastně ze staré Poldovky, která v 50. letech vlastně začali pracovat a teďka jsou ještě v naší firmě, takže už jsou to lidi před důchodem. A na tyhle dělnické profese, zámečníci, brusiči a tak dále, to je těžký opravdu sehnat. Ale ještě těžší je právě sehnat ty specializovaný lidi, jako jsou konstruktéři a technologové, kde mi prakticky se dá říct, že ta práce je hodně podobná jako v automotiv pro ně, jako když dělají výkresy a tak dále. Takže my jako nejsme tak lukrativní a tak velký obor jako automotiv. A hlavně je to tak specifický, že když už děláte u nás několik, já nevím, třeba 10 let, tak je asi těžko najít jinou práci. Tak to je pro nás těžký sehnat tyhle lidi určitě. Já si myslím, že ten vzdělávací systém bude určitě na vině. Ono jako lehký se na to svalovat, protože to je tak komplexní systém, který asi těžko je vytvořit, aby byl ideální jako pro jakoukoliv dobu a jakoukoliv požadavky všech firem. Nicméně mi přijde, že tyhle obory jako řemeslný a pracování rukama nejsou tak protěžovaný státem, aby si mladý člověk řekl, jo, mohl by to být jako část mýho života, což je škoda na jednu stranu určitě. Ale co se týká jako těch konstruktérů a těchhle z těch oborů, tak tam je to spíš daný jako regionálně, protože my přece jenom máme blízko regiony jako Prahu, že jo, kde jako jsou třeba ty platové podmínky lepší pro ty lidi, tak je logický, že jdou tam. Já jim to nemám absolutně za zlý, taky bych asi to udělal stejně. A pak další věc jsou, že máte automobilky nebo velké firmy, prostě kde se ty, který víc, asi to není vina toho vzdělávacího systému spíš, prostě, že my nejsme tak velký, aby jsme přesvědčili ty lidi, aby šli pracovat k nám. Ono celkově zdravotnictví je spjatý hodně s politikou, protože je to za prvý obor, který je lukrativní pro voliče, takže se o tom hodně mluví, ale zároveň je to hodně nebezpečný, protože se vlastně díky volbám a díky systému politickému se mění obsazení nemocnic a náměstků pravidelně v nějakých cyklech. A tohle z mýho pohledu je dost těžký. Já teda to zdravotnictví, jako, proč nemám rád zdravotnictví, je politika. Protože vlastně to je věc, která do toho většinou hází vidle, se něco domluví někde, funguje něco nějak a díky tomu, že se změní to politický spektrum, tak se to všecko úplně hodí ze stolu a musí se začínat od znova. Takže to je věc, která mi je nepříjemná. Ne, asi jako, je to celý ten systém prostě, no, ale těžko říct, co se jako těžko dá změnit. Máme demokracii, jo, tak těžko jako tohle nějak do toho zasahovat, no, ale je to prostě s tím zdravotnictvím spjatý, bohužel. No, v zahraničí to je vtipný, že my než vstoupíme kamkoliv na zahraniční trh, tak jsme vnímaní tak jako hodně s despektem, protože nevěří tomu, že malá rodinná firma z Čech a ještě z nějakého Kladna, který nikdo nezná, dokáže vyrobit kvalitní produkty. Takže to je nejdřív takový odtažitý, ale pak, když nás poznají, navštívej naši výrobu, navštívej naše kanceláře, vidí nás, jak fungujeme, jakou máme historii, jaký máme výsledky, tak nás vnímají hodně pozitivně. Ono je to na západ složitější než na východ, protože přece jenom díky minulému nepříjemnému režimu jsme známí víc v Rusku než na tom západě. Takže na ten východ je to snažší, že tam nějaký povědomí je, ale na tom západě jsou taky hodně překvapený, jak moc kvalitně dokáže malá česká firma pracovat. Největší konkurenční výhoda je osobní přístup a takovej
přátelský a jako rychlá reakce na požadavky, přece jenom tím, že jsme jako menší, nepotřebujeme, když je nějaký požadavek od zákazníka, od doktora nebo distributora, to je jedno, tak my dokážeme rychle, flexibilně reagovat, jednáme na rovinu a ten přátelský a rodinný přístup.